one before we take a break. Name the piece of Reptiles. You seem to Vlastně v češtině je to Plazové. Proč Plazové a není Plazy? Je to proto, že mluvíme o tom antropomorfie, že kamarád, my jsme Plazové, kamarád tady. A víte proč? Říká požár. So this piece is, has a strange little grammatical distinction if you don't keep check. In the nominative plural, the word is plazové if you're speaking anthropomorphically about reptiles. People in the form. You look interested. You look very interested. See you later, alligator. Sora, what's next? See you later, alligator. In a while, crocodile. A je to nutné, protože když člověk chce učit jazyk, je to nutné, aby člověk se učil taky idiomy. Všechny idiomy. Jako všechno je v pořádku, brambory jsou v žádku. Takové věci. So, you have to learn the idioms. So it's about respect. A vzhůru dolů. A vzhůru dolů. And the inscription says, for the folks who speak English, on the important matter of cultural linguistics and how we refer to our reptiles. To nemůžu přeložit do češtiny. Na bici, on drums, Jessy Simpson. Kontrabas, Honza Fečo. Libor Šmoldas, tady vstupujte. Thank you.
Thank you.